Zdravím vás všechny na cestě do Štrasburku a myslím, že tuhle plenárku bude fakt dobrý sledovat, protože tam budeme hlasovat také návrh výboru, který připravil návrhy ke změnám smluv, těch zakládajících, ale i jiných. A tam jsou fakt šílenosti. Už se nebavíme pouze o právu veta, ale já jsem si tady pro vás vypsala pár těch základních věcí, o kterých by bylo dobrý mluvit a vědět. Takže kvalifikovanou většinou se nově má rozhodovat i u obrany a financí. To znamená, tam všude ztratí Česká republika právo veta. Životní prostředí a biodiverzita bude výlučnou kompetencí Evropské unie. Takže sorry, ale jestli se vám Green Deal doteď nelíbil, tak teď to teprve s komisaři typu Timmermanse začne být maso. Změny základních smluv mají být ratifikovány pouze 4/5 členských států. Pokud se to nepodaří do 2 let, dojde k referendu. Opět, budeme měnit základní smlouvy, ale 1/5 států to klidně může odmítnout, protože když ty 4/5 najdou u svých občanů podporu, tak to tak prostě bude a i ta 1/5 to bude muset respektovat. 15 komisařů, ne jak dnes má každý stát automaticky svého komisaře. Jsem zvědavá, kde skončí Česká republika. Myslím, že ne, že by ti naši komisaři na něco stáli, ale že teď už na toho svýho můžeme de facto zapomenout. Je tam řada dalších a dalších věcí, například Úřad evropského veřejného žalobce bude mít nové pravomoci i na násilí založeném na genderu a environmentální zločiny. Europol může provádět operace na základě své vlastní iniciativy. Pořizování a vývoj zbraní bude financován z rozpočtu Evropské unie. To jsou prostě věci, které jako zásadně, ale opravdu zásadně mění povahu celého fungování tohodle soustátí už dneska vlastně, protože tohle je federalizace jak vyšita. A myslím, že bude opravdu dobré sledovat, jak se k tomu každý z poslanců postaví, protože těch ďáblů skrytých v detailu jsou tam desítky. Já za sebe říkám, že to celé odmítnu, protože je pro mě úplně, ale úplně nemyslitelné, že bych něco takového podpořila. Ale pevně věřím, že takhle se zachová většina. Tohle fakt ne. Taková Evropská unie při těch všech průšvizích, které už dneska má, tak by byla de facto opravdu vznikem obrovské federace, kdy o nás budou rozhodovat úředníci v Bruselu a Česká republika, česká vláda, český parlament na to nebude mít vůbec žádný vliv. Pevně věřím, že se ke mně a k mým názorům přidáte a rozšíříte, co vše se na nás chystá a co vše bude tento týden hlasováno. Já vás samozřejmě seznámím i s tím, jak to dopadlo, ale za sebe říkám, stačilo. Kromě toho, že jste si na nás ušili Lisabon, u kterých jste se lidi ani nezeptali, jak to teda vidí dál, jestli takovouhle Evropskou unii chtějí, tak tohle už je definitivně odebrání všeho. Tak si na to dejte pozor. Chtěla jsem vás na to upozornit. Těch hlasování tam bude samozřejmě zajímavých poměrně víc, ale myslím, že tohle je fakt zásadní, protože tohle vůbec nikdy nemělo spatřit světlo světa. A jestli kolegové měli pocit, že ano, tak pevně věřím, že to plénum odmítne. A pokud neodmítne, tak to musí odmítnout česká vláda, anebo musíme z Evropské unie odejít, protože tohle už nemá s nějakou suverenitou a soběstačností vůbec nic společného.